Vítám vás a zdravím u dalšího tutoriálu ze hry Euro Truck Simulator 2 a je to tutoriál na standalone, čili samostatnou mapu FSG map verze 1.3.3. Je to teda mapa France, Switzerland, Germany, čili Francie, Švýcarska a Německa v oblasti Alsaska a sám nebrání se jí podívat, jak se instaluje. Tak předně si založíme nový profil, což je už taková klasika. Jinak je to instalace je velmi jednoduchá. Dáme si obrázek. Typ tahače, třeba tento. Logo, tady si pojmenujeme naši firmu. Pustím cloud a otevřu si správce modifikací, kam si ze stránek tvůrců, kde se musíte přihlásit, mod stáhnete. Je snad jediná taková, řekl bych, ani ne vada na kráse, ale prostě zkrátka tak to je. A tady máme 4 soubory FSG. Mapy Alsaska, jak vidíte, je potřeba všechna DLC mimo Iberie, ale jinak musíme mít všechna mapová DLCčka stažena. Asset, map def, prefab, je to velice jednoduchý, dáme si tam nějaké ty zvuky, třeba tyto, nějakou tu fyziku. Máme tady auta a tak si dáme třeba tuto. Si tam jinak můžete dát tyhle ty trafik peky a různé ty doplňky na auta, jak jste zvyklí, můžu tam dát i tady Evropa Reskin, dám si tam nějaké to počasí. Třeba tohleto od Realistic Brutal Weather verze 7.1 od Kase, je to velice používaná modifikace obří, která má 3 GB, takže to mění strašně hodně ve hře. A my si tam ještě fotka se i dešť. No a feel environment, ten nesmí chybět. Tak, od Rafaela z workshopu. A si tam dáme ještě navigaci, čili tady Smile Router Advisor se zmenšenýma zrcátkama, takhle pěkně dolů. A ještě si tam dám No Road Block, což je klasická modifikace, nyní se jmenuje No Barrier, že jo, tak tu si dáme takhle pod to, což by mohlo úplně stačit. Samozřejmě se tam dají dát různé ty doplňky a podobně. O Traffic Maniaka nebo Jazzyketa, to záleží na vás, co si tam dáte. Autobusy, zkrátka, co chcete. Traffic pack, tady AI traffic pack a tak dále. Můžeme si tam dát i klasická auta, sportovní motorky, prostě to, co máte rádi, nebo na co jste zvyklí, ale hlavní je tady asset map def, čili definice a map prefab. Takhle by to mohlo být, takhle by to mohlo krásně fungovat, tak potvrdíme si správce modifikací. Kvičku, než sám to načte, tady vypnu Steam Cloud. A tady nejdůležitější je přepnout mapový modul na FSG MBD, FSG MBG, tak.
a dáme si vytvořit. No, už se nám to pěkně bude načítat. Je to mapa z pomezí Švýcarska, Německa a Francie, takže nečekejte nic velkého, ale je v rozměrově 1:1, takže to opravdu docela dosježdění. Každý kilometr se počítá, nechceme projít. A začneme třeba tady v Mulhouse. Tak už se nám to načítá, povezeme také ty švestky, svých 5-6 švestek. Tak, ještě jednou. Můžeme startovat, já si vypnu zrcátka a porozhlínu se. Víš, že tam je z těch vrat, tak dobře. Jak vidíte, mapa je pěkná, detailní. Je to celku velice zajímavé ježdění se zajímavé oblasti, jak už jsem řekl, z pomezí Francie, Německa a Švýcarska, tak tady to je dobrý. Tam pěkně zpracovaný i ten environment, čili stromy, keře a tak dále. Mapa to je sice menší, ale zase je 1:1, takže ono to klame trošku tělem, jak se říká, a no tak. Trošičku jsem si tady škrtnul. Samozřejmě hraju to na první, žádný střihy a podobně, takže je to tutoriál tak, jak prostě je. Ta instalace je opravdu velice jednoduchá a mapu můžu jenom doporučit. Vidíte, všechno krásně funkční, je to opravdu radost jet. Máme ikonku na vyložení zakázky, tady to je nějaký překladiště. Tak, kam to chcete? Střelíme to sem. Odpojíme a je to všechno. Takže pokud se vám mapa SFG, mapa Francie, Švýcarská, Německá líbí, tak můžete dát jednak like anebo odběr mého kanálu. Můžete se něco zeptat na cokoliv v komentářích, co vám třeba není jasný a podobně. A to je ode mě vše. Ještě my se podíváme na mapu, doménu, tak. Jak vidíte, je to opravdu obrovská rozloha. Ta spojnice je opravdu do Montjuïc, do té Francie je opravdu obrovská. No a jak vidíte, nabízí to opravdu. Je to 1:1, takže s tím je potřeba počítat. Nabízí to prostě mnoho měst a míst a všechno zpracované právě v měřítku 1:1. Takže ode mě to je vše, mějte se krásně,
Mějte se fajnově a doufám, že se vám tutoriál na tuhletu mapu líbil. Je tam akorát háček v tom, že se musíte přihlásit u autorů na tom webu a mapu si můžete stáhnout z oficiálního místa. Takže to je ode mě vše, mějte se krásně, mějte se fajnově, já se těším brzy na shledanou u dalšího tutoriálu z Eurotracku, simulátoru dvojky, anebo u nějakého jiného, z nějaké jiné hry. Mějte se krásně a to je ode mě vše, takže ještě vás jenom požádám, pokud se vám líbila mapa nebo tutoriál, dejte like, neváhejte, podpoříte tým kanál, anebo dejte odběr kanálu, pokud ještě nemáte. Podpoříte mě tím v tvorbě dalších tutoriálů pro vás. A to je ode mě vše, já se s vámi loučím, mějte se krásně a naskrze se příště u dalšího tutoriálu ze hry Eurotruck Simulator 2 a jezděte na max. Naschle, čau!